Ahoj gorily, vítám vás u videa, které se odteď bude dít pravidelně, a to u videa, kdy si shrneme, co se stalo za uplynulý měsíc v našem klubu. No a začneme samozřejmě září. Na začátku tohoto měsíce byl v Plzni velký turnaj Gorila, který jsme pořádali a který se povedl. Letos bylo na turnaji okolo 75 týmů, za které nastoupilo přes více než 1100 hráčů. Nejlépe z našeho klubu dopadli starší žáci, kteří skončili na skvělém třetím místě a odvezli si tedy domů bronzové medaile. Chtěli bychom poděkovat všem pomocníkům, fanouškům a dobrovolníkům, kteří nám pomohli turnaj uspořádat a díky kterým ten turnaj měl patřičné parametry. Doufáme, že za rok to zopakujeme a opět to bude jen a jen lepší. No a pak začala samotná sezóna. Tu odstartoval A tým mužů, který po prvotní prohře v Dačicích zaznamenal 3 výhry a nyní mu patří dělené první místo v divizi C s 10 body. Elitní tým dorostenců má za sebou první 4 utkání a s týmy jako je Bohemians Praha nebo Chodov hrál vyrovnané partie. Jediné, co nás zatím trošku trápí, je koncovka, na které musíme zapracovat. Druhý tým dorostenců, který vznikl ve spolupráci s Klučnou, má za sebou první zápasový den a nabírá zkušenosti, které se budou hodit do dalšího průběhu sezony. Elitní tým starších žáků nezačal úvodní hrací víkend dobře a má na čem pracovat. Druhý tým, opět ve spolupráci s Klučnou, získává zkušenosti a bude se posouvat v následujících měsících a zápasech. Všechny ostatní kategorie od mladších žáků níže rozehrají svá první utkání na začátku října a informace o těchto zápasech budeme poskytovat samozřejmě na sociálních sítích jednak a druhak v následujícím videu, které vám přineseme opět příští měsíc. Neustále také pracujeme na zlepšování našeho zázemí zde v Area D, kde by například v průběhu následujících týdnů měla vzniknout nová mobilní tribuna. A nebo, jak jste si všimli za mnou, chystá se zde otevření nové posilovny, která bude sloužit celé gorilí rodině od hráčů až po rodiče. Tímto se s vámi loučím a těším se u příštího videa opět za měsíc. Na viděnou.